Pravá bílá zima do Mladé Boleslavy stále nepřichází, přesto se řada lidí o štědrém dni vydala na přírodní pláž do Podlázek, aby se vykoupala v řece Jizeře při tradičním vánočním otužileckém plavání. Celá akce znovu probíhala za velkého zájmu publika. Krása, krása, krása. Na silnicích je větší zima možná jak tady ve vodě, je to hezký. Je potřeba na to nějaká speciální příprava? Já si myslím akorát takový ten hec, no, ještě týden nazpátek mi nebylo úplně dobře a prostě jsme se hecli, šli jsme do toho, jako každý rok. Letošní podmínky prý pro zimní koupání nebyly právě příznivé. Letos trošičku zima, máme celkově sichrají počasí, takže vlhko, pocitově mnohem větší zima, musím říct, že oproti loňským rokům. Je to teda lepší, když je třeba -5 a leze se do té vody, jakože se zdá teplejší než vzduch? Jak se to vezme? Když mrzne a jde se do teplé vody, protože ta voda má 3-4 stupně, tak je to krásný. Ale ten výlez je potom podstatně horší. Na druhou stranu, takhle když je to obráceně, tak vylejzáte do krásného tepla z té vody. Takže jak se to vezme? Který moment je proto jako rozhodující, kdy člověk si řekne tak a jdu a už to nejde vrátit? No já si myslím, že jak se říká, když už tam je popupík, pak už to je jedno. Bohumil Horáček, první Boleslavská.